svým já, tady brácha. Tady mám Jirka Šuplík. Tady já. Máme se rádi, ale někdy se navzájem jako zlobíme. No, když je s nějakou holkou, tak mě ostrkuje. Třeba jako, že nemám s ním mluvit a tak. Že mám jít pryč, no. Ne, kecej. Ne, na klavír hraju 2 roky a chtěla bych jít na konzervatoř. A chtěla bych Jirku doprovázet. Nejeď? Protože je dobrý. Mně se zdá, že je dobrý. No, bylo by fajn hrát s Katkou, protože Menuhin hrál taky se svou sestrou. Jirkovi nejde. No. Čeština. Čeština mi jde? Čeština ti nejde. Možná v diktatech. Štve tě Katku, když hraju? Ano. Ano, štve mě třeba, když se já dívám na televizi a ty máš otevřené dveře, aby byl průvan. Třeba. Zběrem malý. Ne. Baví tě chodit na mé koncerty? Někdy, když jsou krátké. Krátké. A většinou mám dlouhé koncerty. Proto nechodím. Tančili jsme spolu. Ano, aspoň doma. No doma. Jinak když jsme chodili jako malí do taneční, tak jsme měli každý svého partnera. Ne, no to je zaplé, počkej. Ne. Tak. No. On neví heslo. Teďka mi zahesloval počítač. Já ho vím. On neřekne. Proč ti ho zahesloval? Protože jsem byl na něm jaksi dlouho. Jsem na něm závislý. Hrál. Hned jak dohrál, tak si k tomu sedl. A vždycky, když tady mamka přijde, tak vždycky vypne obrazovku, aby to bylo poznání, že má to ten počítač. Ale se hání. Jiří Vodička přichází s klavíristkou Radanou Kubíčkovou, která ho bude doprovázet. Na housle začal Jirka hrát v 6 letech. V jeho podání teď uslyšíte skladby Petra Iliče Čajkovského a Henrika Věnavského. Ještě nezbytné doladění nástroje. Thank you.
15letý Jiří Vodička dvakrát zvítězil na Kociánově houslové soutěži. V současné době je mimořádným studentem Ostravské univerzity. Velký význam v jeho dosavadní kariéře má určitě i to, že Janáčkova filharmonie v Ostravě jmenovala Jirku svým mladým solistou. Thank you.
Jirka hraje na housle, které má teprve rok. Smyčec je od Luboše Odlase z ateliéru Saldo. Mistrovský nástroj pak z dílny Josefa Holpucha z Dubu. Ten získal Jirka jako vítěz z houslových luhačovických kurzů, které pořádá Václav Hudeček, a právě s ním také Jirka už několikrát společně vystupoval. Podobně jako vrcholoví sportovci, i Jirka Vodička dnes houslím věnuje prakticky všechen svůj volný čas. Na housle hraje Jiří Vodička, 17-letý student 4. ročníku Ostravské univerzity. A Jiří Vodička před 2 lety jako 15-letý sólista koncertu na kurtech, kde se v prostředí tenisové haly představují hudební talenty, především z moravskoslezského regionu. Od doby koncertu na kurtech se pro mě změnilo to, že rok od roku mám víc a víc koncertů. Ano, mám, že to tak zůstane, že to tak bude i do budoucna. Velký úspěch, který jsem měl, bylo v loňském roce, že jsem vyhrál mezinárodní houslovou soutěž Luise Spohra ve Weimaru, v Německu. Potom dále jsem měl koncert s Českým národním symfonickým orchestrem, s Olomouckou filharmonií i s jinými orchestry. Největší změna, která nastala, je asi v tom, že mám víc a víc koncertů a myslím si, že to je dobře. Jsem tak nějak z muzikantské rodiny, to znamená taťka ten hrál jako malý na housle 4 roky, potom se věnoval kytaře, no a můj strýc hraje ve Zlínské filharmonii na flétnu, takže určitě něco v těch genech je muzikantského. Já vlastně od těch 6 let jsem začal hrát ve Vítkovicích na Zušce. Dále vlastně jsem začal jezdit na soutěže. Ty soutěže jsem vyhrával a bylo to vlastně čím dál lepší. No a potom v roce 2000 jsem přešel k panu profesorovi Zdeňkovi Golovi na Institut pro umělecká studia, kde mě učí dodnes. Úplně nejzajímavější koncerty a vystoupení, tak ty byly třeba v zahraničí, kde jsem byl třeba například loni na Expo 2005 v Japonsku, a to byl vlastně, to bylo moje první vystoupení v tak daleké zemi a musím říct, že bylo pro mě všechno úplně jiné, všechno úplně nové, velice zajímavé, poznal jsem nové lidi, nové kontakty. Vlastně minulý týden jsem odletěl do Číny, včera jsem se vrátil. Mám spoustu krásných zážitků od tama. Hrál jsem tam s Wuhanskou filharmonií, byl to orchestr naprosto úžasný. Hráli moc krásně s vynikajícím dirigentem čínským. V tom orchestru byli taky němečtí muzikanti z Duisburské filharmonie. Uvažujeme o spolupráci s Duisburskou filharmonií, že bych se s nima zahrál v budoucnu. Určitě se i doufám vrátím do Číny brzo, poněvadž se jim to moc líbilo. Takže tohle jsou opravdu moc hezké zážitky. Jsou chvíli, kdy se mě nechce cvičit, poněvadž přece jenom někdy je to otrava. Já nevím, v létě je prostě hezky venku a člověk chce jít ven. Člověka to táhne třeba někde za kamarádama nebo takhle.
ale vzhledem k tomu, že dneska už je jiná situace, že já vlastně musím být k tomu zodpovědný, takže musím cvičit, no, takže dneska už je to samozřejmě něco jiného, no. Praštit s tím to ne, ale každopádně ta nechuť k tomu je třeba, když člověk hraje jednu věc dlouho, má samozřejmě, když má třeba nějaký turné a na tom turné hraje jednu věc, tak a trvá to měsíc třeba, tak už potom ho to začne nudit, je to otrava. Pokud má člověk před sebou hodně cílů, hodně repertoáru na nastudování, tak je to fajn, poněvadž člověk dělá neustále novou práci. No tak strašně moc rád si hraju na počítači, to musím říct. Hrozně moc rád, teda jenom v létě, poněvadž přes ten rok nemám na to čas, takže v létě jezdíme s našima na chatu, kde jezdím na kole, tam opravdu odpočívám, je to moc krásné místo a relaxu, nabírám energii na další rok, poněvadž pro mé tělo to moc zdravé není, ty housle, přece jenom na páteř je to hodně nezdravé a bolí opravdu záda jako někdy, že se člověk ani nemůže pohnout. Takže dá se to zkombinovat někdy, že si sem tam zajdu zaplavat, ale to je asi tak všechno. Mám přítelkyni, chodíme spolu už rok a půl. Je to samozřejmě těžký, poněvadž ona i já jsem housli, to jsme vlastně houslisti, takže se nevidíme zas tak často, navíc není z Ostravy, je z Pardubic, takže je to někdy těžký, ale myslím si, že oba víme, co chceme, takže je to pro nás krásné, když se vidíme jednou za 14 dní nebo za 3 týdny, na 2, na 3 dny a oba si jdeme prostě po své práci. Člověk dělá v tomto oboru hodně kompromisů ve vztahu, že nemá tolik času na toho druhého, cestuje. Myslím si, že pro mě a i pro muzikanty je dobré mít někoho v jejich oboru. Upřímně řečeno, jako zázračné dítě si je nepřipadám. Já si připadám jako houslista, který chce dělat muziku, který chce hrát pro lidi, který chce vidět po koncertě, jak lidi se usmívají a mají radost, že slyšeli něco hezkého. A tohle je strašně hezký pocit. Já mám hrozně rád, když dohraju koncert, lidi zatleskají a vidím na nich tu radost, že slyšeli něco, co se jim líbí. A tohle je pro mě úplně to nejhezčí.